co se týká koncertů, tak vy už jste v Brně skoro jako doma, jste tady dost často. Máte už k Brnu vytvořený nějaký vztah? Milenecký. Brno je taková moje milenka. Jo, že bydlím v té Praze, ale jezdím často do Brna a užívám si to tady. Co se týká vašeho posledního alba, Recyklus živě, je tam nějaký hlubší podtext, můžete ho připomenout? No, Recyklus znamená vlastně takové zdůraznění toho, že bychom se měli začít chovat jako zodpovědní děti planety Země a ne jako rozmazlený frackové. A je to taková slovní hříčka tím, že se nesnažím se nabádat, ale spíš jenom otevírat v lidech to téma recyklace a zodpovědného chování vůči naší matce Zemi. Potom to je, protože jsem navštívil Bali a viděl jsem tam to, že Bali je, že jo, ostrovní stát a je na takový trase, kde se zrovna všechny ty bordely, kterými svážíme do těch moří, tak se tam potkávají. A vlastně se tam třeba nedá kolikrát ani vylíst na pláž. Jo? A takže mě to tak zarazilo, že vlastně my se tady pořád bavíme o nějakých losnomažňákovských problémech, kdo koho má rád a nemá rád, kdo koho volí a nevolí, a přitom nám pod nohama umírá náš domov. Takže jsem si říkal, je čas něco dělat. Takže kdybychom třeba uvažovali o tom, že byste měl nějakou vyšší pozici, co se týká nějakého postu ve vládě, co byste změnil? Jak bych zrušil vládu především. A pak bych se začal starat o zemi, no. Nevím, já bych to nechtěl. Já nejsem žádný hlavoun pro to, abych dokázal vymýšlet nějaký strategie. Jenom jsem citlivý až přecitlivý člověk a v momentě, kdy cítím, že je něco nějak, tak se na to snažím upozorňovat. Souvisí to nějak s vaší životní filozofií? No určitě. Já mám pocit, že to, co říkám, je kompatibilní s tím, co žiju. A takže vlastně ano, souvisí to s mým životem, protože můj život je moje filozofie. Kdybyste měl něco vzkázat všem lidem na světě, nebo především vašim fanouškům, co by to bylo? Nevolte Babiše. Ještě se vrátím k vaší rodině, jestli můžu. Víme, že vlastně čekáte třetí děťátko. Jsou to právě děti, které vás nějak ovlivňují ve vaší tvorbě? Zatím ne, ale doufám, že k tomu dojde. Ještě zatím jsem nenapsal žádnou dětskou píseň a strašně by se mi líbilo, kdybych to uměl. Já vám moc děkuju za rozhovor a přeju hodně úspěchu v dalším koncertování, v životě, ve filozofiích a při dnešním koncertu. Děkuju moc, vám taky. A ať vás všude pouští, není to fér. Studentská televize má mít unikátní přístup i do našich šaten. A nejste koblihy, jsou to koňský hovna. Služebníci strachu otroky drží, vždycky jednou nohou nad hlubokou strží. Aby nám ta závrať hlavu popletla a my kráčeli do tmy zády od světla. Zpívám, že věřím, že naše přání splní se všechno do jednoho. Sejdeme se na jedné cestě, každý na svých nohou. Tak sejdeme se na jedné cestě, každý na svých nohou.